Pikalovi při sledování přímých přenosů ze šampionátu od 18. února v České televizi. Svět lyžuje v Česku. Od 18. února na Dvojce a na ČT4. Se řítí nákladní vlak. Zavolej na dispečink, že nebrzdíme. 7551 je v ohrožení. Souprava se nezadržitelně žene z kopce. Mayday, mayday, nebrzdíme. Jedeme 140. Tisíce tun oceli a nákladu se rychle blíží k nedalekému městečku. To je náš konec. Malá chyba ohrožuje životy celé posádky a mnoha nic netušících obyvatel. Česká televize uvádí kanadskou dokumentární rekonstrukci. Tento příběh je pravdivý. Je založen na svědectví přímých účastníků. San Bernardino v Kalifornii. Klidné městečko na úpatí pohoří San Gabriel. Oáza klidu ležící mezi pustinou Mohavské pouště a velkoměstským ruchem Los Angeles. Každý si mohl vybrat bydlení podle svého gusta. Žili jsme tady spokojeně. Ale v roce 1989 městem otřásly dvě katastrofy. Zahynulo při nich 6 lidí a 18 domů bylo zcela zničeno. První způsobil neovladatelný vlak. 100! 110! 130! A druhou výbuch s následným požárem. Do vzduchu stoupal mrak černého dýmu. Bylo to jako v pekle. K oběma neštěstím došlo v rozmezí 13 dnů. Vyšetřovatelé zjišťovali, zda spolu navzájem souviseli. Pomoc! Pomozte mi někdo! Experti odhalili řadu chybných rozhodnutí, která vyústila v tragédii a navždy poznamenala tvář města. Splašený vlak. 12. května 1989, časně ráno, se na vedlejší koleji připravoval nákladní vlak k přejezdu pohoří San Gabriel. Hlavním strojvedoucím soupravy Southern Pacific číslo 7551 byl Frank Holland. Mým úkolem je řídit lokomotivu. To znamená dodržovat předpisy, správnou rychlost a včas brzdit. A hlavně dopravit vlak bezpečně do cílové stanice. Na seřadiště na okraji Mohavské pouště dorazil už předchozího večera. Zde se sestavují nákladní soupravy a přidělují se jim vlakové čety, které je během cesty provázejí. Holland si přišel vyzvednout vlakovou dokumentaci. Ahoj, Franku. Holland svou funkci zastával už 3 roky. Takže, tady to je. Příkaz k jízdě, zpráva o brzdění a nákladové listy. Podle dokladů tvořilo soupravu 69 vagónů, každý o hmotnosti 55 tun. Holland se rovněž dozvěděl, že celý náklad tvoří trona, minerál, který se používá v chemickém průmyslu. Začal jsem počítat, jaký výkon budu potřebovat, abych s tím vlakem sjel do Loose Hor. A z toho jsem si odvodil nejvyšší přípustnou rychlost. Díky. Šťastnou cestu. Celkem měl tedy vlak převážet více než 3 500 tun, což zhruba odpovídá hmotnosti 10 obřích dopravních letadel. Náklad byl určen pro Jižní Ameriku. Holland jej měl dopravit na nádraží v Coltonu poblíž Los Angeles.
Vlak musel nejprve vystoupat do Cajonského průsmyku v pohoří San Gabriel a odtud se pomalu spustit k pobřeží. Takže jedeme do Coltonu a vezeme 69 vagónů Trony. Everett Crown, pomocník strojvedoucího vlaku, asistoval v čelní lokomotivě Hollandovi. Alan Rees měl mít jako druhý pomocník na starost další dva stroje. Všichni tři byli u Southern Pacific zaměstnáni už dlouhou řadu let. Aby měl jistotu, že bude mít dostatečný výkon k cestě přes hory, požádal Holland o výpomoc. Dispečeři mu tedy přidělili ještě dvě pomocné lokomotivy. Ty řídil strojvedoucí Lawrence Hill a pomocníka mu dělal Robert Waterbury. Oba už touto trasou několikrát projeli, ale většinou jezdili na jiných tratích. O hmotnosti nákladu nic nevěděli a ani se na to neptali. Vlak 7551 měl tedy celkem čtyři lokomotivy vepředu a dvě vzadu. Po jejich připojení byl připraven k odjezdu. Postrk volá vedoucí. Vedoucí. Už je spřaženo, můžeme jet? Rozumím. Vlak se zvolna rozjížděl. Do Cajonského průsmyku ve výšce 1300 metrů měl dorazit za půl druhé hodiny. Postrk volá vedoucí. Vedoucí. Opouštíme se řadiště. Díky. Na druhé straně hor se mezitím městečko San Bernardino probouzelo do nového dne. Na jeho severozápadní straně nedávno vyrostla nová obytná čtvrť. Bydlí tam většinou mladé rodiny s dětmi. V čísle 2326 na Duffy Street právě vstal Christopher Shaw. Dům patří jeho matce. On zde pouze přespal, protože se předtím nepohodl s přítelkyní. Ruth Greenová bydlí naproti přes ulici. Vypravila své dva syny do školy a zůstala doma s dcerou Lavou. V domě jsme byli jen my dvě. To ráno probíhalo stejně jako každé jiné. Nasnídali jsme se a já jsem pak uklízla jídelnu. Jednou z mála vad na kráse této části San Bernardina je železniční trať vedená po 6-metrovém náspu v bezprostřední blízkosti některých domů. Realitní kancelář nám původně nabízela dům na protější straně ulice. Koleje bychom měli přímo za plotem. Když to manžel zjistil, tak to i hned odmítl. Krátce po 7 hodině raní vystoupal vlak číslo 7551 do Cajonského průsmyku. Teď už pojede jenom z kopce. Jde o klíčový bod na železniční trati, která spojuje Los Angeles se zbytkem světa. Denně tudy projíždějí desítky vlaků. Ti, kdo jezdí přes hory, mají mezi kolegy na dráze největší respekt. Jejich práce totiž patří mezi nejnáročnější.
Cajonský průsmyk považují železničáři za jeden z nejobtížnějších úseků v celých Spojených státech. Je tam velmi hustý provoz a vyžaduje od každého opravdu 100% soustředění. Strojvedoucí Frank Holland a pomocník Everett Crown jedou na čas. Se svými kolegy v zadní části vlaku ještě nemluvili. Zatím nebyl důvod, cesta totiž probíhala naprosto hladce. Pak přišel důležitý okamžik. Dlouhý vlak musí před sjezdem z hor zpomalit. Tento obtížný úsek trasy z Mohavské pouště do Coltonu trochu připomíná jízdu na horské dráze. Trať má v některých místech sklon až 22 promile. To znamená, že na 100 metrech klesá až o 2 metry a 20 centimetrů. A to je opravdu hodně. 12. května 1989, po 7. hodině raní, začal vlak společnosti Southern Pacific číslo 7551 sjíždět z pohoří San Gabriel. Jako dlouhý ocelový had se vlaková souprava prodírala úzkými soutěskami i nad hlubokými stržemi. Kdesi dole pod nimi se probouzelo městečko San Bernardino do nového dne. Jakmile se začaly koleje svažovat dolů, aktivoval Frank Holland poprvé dynamické brzdy. Vlak jimi brzdí pomocí motorů lokomotiv. V průsmyku je nejvyšší povolená rychlost 48 km v hodině. Holland si ověřil, že strojvedoucí na konci soupravy postupoval stejně. Halo, Lorenzi. Ano, slyším. Máš dynamické brzdy? Ano, na plný výkon. Rozumím. V první části sjezdu se trať kroutí v četných serpentinách. Tření v zatáčkách rovněž přispívá k brzdění. Holland pro jistotu začal spouštět i vzduchové brzdy, které vyvíjejí tlak na kola jednotlivých vozů. Vlak jel v tuto chvíli 40-kilometrovou rychlostí. Jakmile však měli klikatý úsek za sebou, všiml si Hollandův pomocník, že nabírají rychlost. Franku, máš tam 50. Měli bychom jet 40. V tu chvíli byla rychlost pořád v normě. Sice stoupala, ale ještě nijak dramaticky. Stoupá. Zmatený Holland zvýšil tlak vzduchových brzd. Vlak se ale rozjížděl stále rychleji. Když ukazatel přesáhl 60, začal jsem si dělat starosti. Vlak pořád zrychloval. Pak dosáhla rychlost 72 km v hodině. Holland zapnul vzduchové brzdy naplno. Bezvýsledně. Souprava se rychle blížila k zatáčce u městečka San Bernardino. Tam je povolena maximální rychlost 64 km v hodině. Už v polovině kopce jel vlak mnohem rychleji.
Manžel Ruth Greenové odjel do práce. Obě mladší děti byly na cestě do školy. V protějším domě vlezl Chris Shaw do sprchy. Strojvedoucí Frank Holland věděl, že když vlak vykolejí, bude mu v cestě stát několik domů. Tu zatáčku jsem dobře znal. Při tak vysoké rychlosti se projet nedala. Také strojvedoucí na konci soupravy si uvědomil nebezpečí. Plně aktivované vzduchové brzdy vůbec neúčinkovaly. Jak to, že nebrzdíme? Aniž by se s kýmkoliv poradil, zapnul záchrannou brzdu. Byla to jejich poslední šance. Na chvíli se zdálo, že to pomohlo. Ale pak vlak zase zrychlil. Řítili jsme se dolů jako neřízená střela. Hrůzou mi vstávaly vlasy na hlavě. Záchranná brzda nezabrala. Z podvozku se začalo kouřit a vlak stále zrychloval. 100! 110! 130! Ručička se zastavila na 140, dál už nemohla. Holland však věděl, že rychlost stále roste. Pane Bože, říkal jsem si, za tohle mě vyhodí. Pořád jsem přemýšlel, kde jsem udělal chybu. Co se vlastně stalo? 7551 volá dispečink v Coltonu. 7551 volá Colton. Provozní dispečer ale naše volání neslyšel. Posádka se neměla na koho obrátit. Zůstali jsme v tom úplně sami. Zkus to ještě jednou. Tady 7551 volá dispečink Colton. West Colton, příjem. Máme velký problém. V zadní lokomotivě poslouchal volání strojvedoucí Lawrence Hill. Nevím, jestli se nám podaří vlak zastavit. Rázně vstoupil do hovoru, aby vysvětlil, v jak zoufalé situaci jsou. Mayday, mayday, jedeme 140. Vlak je zcela neovladatelný. Nedokážeme ho zastavit. Dispečer ale pro ně nemohl nic udělat. Vlak se řítil k San Bernardinu už více než 160-kilometrovou rychlostí. Dole ve městě zaslechli vzdálený rachot. Celý dům se otřásal tak silně, až jsem se bála, že se vysypou okenní skla. Pořád se to blížilo a sílilo, a pak mě napadlo, jestli to není vlak. Když jsme se řítili k městu, řekl jsem Everettovi, tohle nepřežijeme. Měl vytřeštěné oči a byl k smrti vyděšený. Já jsem na tom byl stejně. Pamatuju si jenom, že jsem se něčeho chytil a zařval, drž se. Nečekal jsem, že to přežiju. Dispečing ve West Coltonu, prosím, ozvěte se. Vykolejili jsme mezi stanicemi Dyke a Stover. Mayday, mayday! Strojvedoucí pomocné lokomotivy Lawrence Hill zoufale volal dispečera Southern Pacific. Měl štěstí, byl na samém konci vlaku a vyvázel bez zranění. O osudu svých kolegů nic netušil. Tady souprava 7551. Ozvěte se někdo! Hillovo volání zůstalo bez odezvy déle než minutu.
Dispečing Saugus, 7551, příjem. Vykolejili jsme. Vůbec nevím, jak to vypadá vepředu. Určitě tam budou ranění. Budou potřebovat pomoc. Je tu hromada trosek. Frank Holland měl neuvěřitelné štěstí. Nehodu přežil. Dokonce se sám dostal ze zničené lokomotivy, která vykolejila jako první. Everett! Je tam vevnitř! Musíme ho vytáhnout! Podejte mi ruku! Dolů mu pomáhali náhodní svědci havárie. Když mě postavili na zem, nevěřil jsem vlastním očím. Stál jsem uprostřed změti převrácených vagónů. Lokomotivy byly rozbité. Rozhlížel jsem se kolem a zděsil jsem se toho, co jsem udělal. Frank Holland měl několik zlomených žeber a proraženou plíci. Pomocník Everett Crown byl nalezen mrtev. Stejně jako druhý pomocník Alan Rees, který jel ve třetí lokomotivě. Záběry pořízené krátce po havárii ukazují rozsah škod. Vlak zdemoloval 7 budov a zbyla z něj jen hromada šrotu. Když se rozptýlil prach, viděli jsme všechny ty rozbité vagóny, které ležely na místech, kde ještě před chvílí stály domy. Všude kolem se válely kusy zkrouceného kovu, podvozky vozů a mezi tím šokovaní lidé, kteří vůbec nechápali, co se vlastně stalo. Po několika minutách dorazili místní hasiči. Velitelem zásahu byl Alan Simpson. Soustředili jsme se na místo, kde podle informací jedné ženy původně stál její dům a uvnitř měl zůstat její syn. Z budovy nezbylo vůbec nic, vypadala, jako by ji někdo srovnal buldozerem. Říkali, že tam někdo zůstal. Až později jsme se dozvěděli, že to byl Chris Shaw. Když jsme pak uviděli tu hroznou zkázu, nevěřili jsme, že by to někdo mohl přežít, že by mohli někoho živého najít. Pod troskami se ale skrýval jiný problém, o kterém nikdo z obyvatel nevěděl. Podél trati vedlo v hloubce 2 metrů potrubí, kterým se přes hory dopravoval benzín. Kdyby bylo poškozeno, jediná jiskra mohla způsobit mohutnou explozi. Neměli jsme tušení, že něco takového je zakopáno těsně vedle našich domů. Neustále nás děsila představa, co by se stalo, kdyby ta 30-centimetrová trubka natlakovaná benzínem praskla. Provozovatel dálkovodu společnost Kalnev ze systému okamžitě odčerpala stovky barelů paliva, aby snížila riziko výbuchu. Převážná část benzínu přesto v potrubí zůstala. Bezpečnostní ventily, které mají jednotlivé úseky uzavírat, totiž nefungovaly. Pod místem neštěstí tak zůstala skrytá časovaná bomba. Po 3 hodinách pátrání objevili záchranáři tělo malého chlapce. Byla to 2. dětská oběť. Z jednoho domu jsme vyprostili těla 2 dětí a pomalu jsme přestávali doufat. Ale nevzdali jsme to a hledali jsme dál. Každá minuta pátrání po Chrisu Shawovi ale oddalovala od klízecí práce. Dokud totiž podél trati ležely trosky vlaku, nemohli pracovníci Kalnevu zkontrolovat potrubí. Od vykolejení vlaku číslo 7551 uplynulo 12 hodin. Havárie v kalifornském San Bernardinu si zatím vyžádala 4 lidské životy.
Celá městská čtvrť musela být evakuována. V noci nastoupil do služby mladý hasič George Avery. Chris Shaw, který snad byl v jednom ze zničených domů, se stále pohřešoval. Dostali jsme rozkaz vystřídat jednotku, která pátrala po tom mladíkovi. Bylo třeba najít jeho tělo. Shaw byl poslední pohřešovanou osobou. Záchranáři požádali jeho matku, aby jim nakreslila plán domu. Podle jejich slov byl syn v době nehody v koupelně. Právě tam nakonec hasiči soustředili svou pozornost. Na místě domu ležela obrovská hromada trosek. Vyčnívaly z ní zlámané trámy a latě se zbytky střešní krytiny. Přidělili mi konkrétní místo a já začal s odklízením. Připadalo mi to jako věčnost. Ale po hodině se mi podařilo v sutinách odhalit dutinu. Když do otvoru strčil ruku, cítil, že ho něco zatahalo za rukáv. Nejdříve jsem si myslel, že jsem zachytil o nějaký hřebík. Pak jsem se podíval dovnitř ještě jednou. A uviděl jsem tam mávající ruku. Našel jsem ho! Našel jsem ho! Pomozte mi někdo! Trvalo ještě půl druhé hodiny, než se hasičům podařilo Chrise vyprostit. Byl zaklíněn v malém prostoru, který vznikl nakupením trosek. Naštěstí měl dostatek vzduchu. Všichni jsme žasli, že to dokázal přežít. Byl zavalen více než půl dne a nikdo mu už moc šancí nedával. Bylo to neuvěřitelné. Pátrání po pohřešovaných na místě havárie skončilo. Při neštěstí zahynuli 4 lidé, 4 byli zraněni a 7 domů bylo zcela zničeno. Problémy San Bernardina ale zdaleka neskončily. Pokud došlo k poškození dálkového potrubí, hrozil výbuch, který by si vyžádal další oběti na životech. Přesto bylo v zápětí zahájeno vyšetřování příčin nehody. Za Národní úřad pro bezpečnost v dopravě se ho účastnili také William Pugh a Russell Quimby. Na místo jsme dorazili až za tmy. Vypadalo to tam jako v Dantově pekle. Ještě po 12 hodinách byly brzdy a nápravy vagónů horké. Některá kola se následkem vysoké teploty uvolnila z náprav. Tření při brzdění bylo tak silné, že se samotná kola začala tavit. Vyšetřovatelé už věděli, že brzdy nedokázali vlak zpomalit, ale netušili proč. Další den začaly odklízecí práce. Dopravce musel co nejdříve odstranit trosky, aby mohli pracovníci Kalnevu zkontrolovat stav potrubí. Rozbité vagóny byly odvezeny za 2 dny. Zemi však stále pokrývaly stovky tun trony, minerálního prášku, který vlak převážel. Zaměstnanci Kalnevu začali nejprve odhrnovat půdu podél trasy potrubí, aby její těžké stroje nepoškodili. Na 5 nebo 6 místech ho odkryli a vizuálně zkontrolovali. Nakonec konstatovali, že silnými otřesy během havárie nebylo poškozené. Palivo je potrubím hnáno pod vysokým tlakem. Sebemenší trhlina mohla způsobit rozsáhlý únik a následný výbuch. Žádné netěsnosti ale objeveny nebyly.
Tento benzinovod zásobuje civilní i vojenské odběratele ve 320 kilometrů vzdáleném Las Vegas. Z jejich strany začal sílit tlak na obnovení dodávek. My jsme byli přesvědčeni, že by to ještě neměli spouštět. V Las Vegas prý ale říkali, že jejich auta mají větší cenu než pár baráků v San Bernardino. 4 dny po nehodě byl provoz dálkovodu obnoven. V Kalnevu bedlivě hlídali sebe menší pokles tlaku. Ale všechno nasvědčovalo tomu, že systém vydržel. Ve stejný den dokončila Southern Pacific opravu poškozené tratě. Kolem San Bernardina začaly opět jezdit vlaky. Úklid ale ještě neskončil. Okolí stále pokrývala značná část rozsypaného materiálu. Bagry ho nakládali na nákladní auta, která jej odvážela pryč. Aby těžké stroje nepoškodily potrubí, byl celý prostor jasně ohraničen. Jednou večer jsem řekla manželovi, že jsem ve vzduchu ucítila benzín, ale ujistili nás, že potrubí prověřili a nikde nic neuniká. Byl jsem tam až do konce. Celý prostor byl vyklizen a oplocen. Vypadalo to, že je všechno v naprostém pořádku. Od vykolejení vlaku číslo 7551 uplynuly téměř 2 týdny. Sanace škod proběhly rychle. 8 dní už putovaly vlaky po kolejích i palivo podzemním dálkovodem do svých cílových stanic. Května brzy ráno se najednou začal z jasného nebe snášet déšť. Podivná přeháňka skrápěla domy v širokém okolí. Ruth Greenová byla doma. Během krátké doby se znovu stala svědkem hrůzného divadla. Podívala jsem se z okna. Všude kolem, kam až jsem dohlédla, mě obklopovala ohnivá stěna. Sousedi křičeli, abych utekla, a já jsem tehdy běžela doslova o život. Po druhé v jednom měsíci vyjeli hasiči k neštěstí do Duffy Street. Když jsme vyjížděli ze stanice, tak jsem ani na vteřinu nepochyboval o tom, co se stalo. Už z dálky jsme viděli, že prasklo to potrubí s benzínem. Sloup dýmu a plamenů dosahoval 100-metrové výšky. V bezprostřední blízkosti byl takový žár, že se nám roztavily plastové kryty světel na autě a stejně tak části majáků na střeše. A k tomu hrozný rachot. Prasklé potrubí hučelo jako tryskové letadlo. Hasili jsme to dlouho. Byli jsme tam celý den. Do Duffy Street se tedy vrátili hasiči i vyšetřovatelé. Zavolali mi, abych se dostavil na vedení. Tam mi sdělili, že vybuchl dálkovod a já mám znovu svolat svůj tým. Vypadalo to tam jako ve válečné zóně. Požár napáchal hrozné škody. Některé domy ve čtvrti vyhořely do základů. Ani tentokrát se společnosti Kalnev nepodařilo uzavřít bezpečnostní ventily. Během 7 hodin schořily téměř 2 miliony litrů benzínu. Zemřeli další 2 lidé, 3 byli zraněni a 11 domů bylo zničeno.
Obyvatelé města byli v šoku. Mezi lidmi se říkalo, že po jedné z obětí zůstaly jenom uškvařené boty. To je hrozná představa. Ten člověk musel před smrtí strašně trpět. Ten požár, to byla poslední kapka. Nedovedu si představit, že bychom tam ještě mohli žít. Místní lidé se brzy dozvěděli, že veškeré škody, bolest a utrpení byly výsledkem jediné osudné chyby. V průběhu 13 dní otřásly kalifornským San Bernardinem dvě pohromy. Vykolejený vlak a výbuch dálkovodu zdemolovali jednu ze čtvrtí a o život připravili 6 osob. Vyšetřovatelé se oběma haváriemi podrobně zabývali. U vlakového neštěstí se soustředili zejména na černé skříňky 3 lokomotiv. Ze záznamů o vzdálenosti, poloze rychlostních pák a tlaku v brzdách jsme se snažili zjistit skutečnou rychlost vlaku. Údaje ze zapisovačů ukazovaly, že souprava před vykolejením jela neuvěřitelnou rychlostí 177 km v hodině. Přitom v osudné zatáčce je rychlost omezena na 60. Vlak stále zrychloval, i když byly plně aktivovány vzduchové brzdy. Jak se to mohlo stát? Téměř každá nehoda je výsledkem sledu různých událostí. Většinou by stačilo velmi málo a k ničemu by nedošlo. Vlak číslo 7551 byl standardně vybaven dvěma druhy brzd. Dynamickými a vzduchovými. Vzduchové brzdy stlačují brzdné špalky, které třením okola vagonu snižují jejich rychlost. Vyšetřovatelé zjistili, že zpočátku vzduchové brzdy účinkovaly. Jakmile začal vlak zrychlovat, strojvedoucí začal brzdit intenzivněji. Brzdné špalky se vzniklým teplem roztavily a v okamžiku havárie byly zcela nefunkční. Zbývaly tak pouze brzdy dynamické. Motory lokomotivy působí jako generátory elektrického proudu. Ten kolem sebe vybuzuje magnetické pole a vzniklá síla působí proti směru otáčení kol. Vlak měl připojeny 4 lokomotivy vepředu a 2 vzadu. Už před cestou strojvedoucí Frank Holland věděl, že druhá lokomotiva nebrzdí vůbec a čtvrtá pouze částečně. I tak to ale mělo stačit. Počítali jsme, že s jednotkami, které jsme měli k dispozici, dokážeme z kopce 50-kilometrovou rychlost bez problémů udržet. Na začátku klesání měl Holland ještě všechno pod kontrolou. Domníval se, že má dostatek brzdné síly, ale neměl. Franku, máš tam 50. Měli bychom jet 40. Stoupá to. Z údajů černých skříněk ale vyšetřovatelé zjistili překvapivou věc. Ani brzdy třetí přední lokomotivy zřejmě vůbec neúčinkovaly. Holland se přitom o jejich funkčnosti ještě ujišťoval. Alane? Ano. Co brzdy? Řvou o 106. Datové zapisovače ale prokázaly, že i když brzdy vydávaly obvyklý hluk, na zpomalení vlaku se nijak nepodílely. A nebyly jediné. Hotovo! Je spřaženo! Jedna ze zadních lokomotiv rovněž nedokázala vyvinout žádnou brzdnou sílu. Strojvedoucí Lorenz Hill to věděl, Hollandovi to ale neřekl.
Prostě mu vůbec nezdělil, že elektrodynamicky může brzdit jenom jeden stroj. Domníval se totiž, že mu to řekl traťový dispečer. Haló, Lorenzi? Ano, slyším. Máš dynamické brzdy? Ano, na plný výkon. Když se ho Holland zeptal na brzdy, Hill odpověděl kladně. Myslel tím však pouze jednu z lokomotiv. Takže Holland disponoval mnohem nižší brzdnou silou, než se původně domníval. Aby všem překvapením nebyl konec, černé skříňky vydaly ještě jedno nečekané svědectví. Musíme s tím něco udělat. Použitím záchranné brzdy nevědomky vyřadil brzdy dynamické. Jde o pojistku, která má zabránit zablokování kol a následnému skluzu. V tomto případě však byly dynamické brzdy jediným systémem, který mohl vlak zpomalit. Aktivace záchranných brzd jeho rychlost jen zvýšila. Stroj vedoucí tak ztratil poslední možnost vlak zpomalit a ten se stal neovladatelným. Vyšetřovatelům však stále něco nehrálo. Podle dokladů vezl vlak číslo 7551 3,5 tisíce tun nákladu. Při této hmotnosti by měl být Holland schopen soupravu ubrzdit i s poškozenými lokomotivami. Bylo proto nutné prověřit události, které jízdě předcházely. Přepravu si u železnice objednala společnost Lake Minerals. 5 dní před vypravením vlaku obdržel dispečer Thomas Blair od jednatele firmy nákladové listy. V těchto dokumentech se uvádí druh nákladu a jeho množství. Thanks. Ale tentokrát nebyly údaje o hmotnosti uvedeny. Vagony přitom byly plně naloženy, každý tedy vážil 90 tun. Hey! Hey! V Lake Minerals byli přesvědčeni, že je to jasné, a proto váhu do papíru nevypisovali. Protože ale byly dokumenty zpracovány na počítači, musel Blair chybějící informace doplnit. Během 17 let u Southern Pacific vypravil tisíce nákladních vlaků. Spolehl se proto na svou zkušenost a odhadl hmotnost nákladu ve vagonech na 54 tun. V tom se ale osudově zmýlil. Oproti jeho předpokladům totiž ve skutečnosti každý vůz vážil o 630 tun víc. Při celkovém počtu 69 vagonů tak byl vlak mnohem těžší, než předpokládal strojvedoucí. Váhového rozdílu si nikdo nevšiml. Příkaz k jízdě, zpráva o brzdění a nákladové listy. Strojvedoucí tedy vůbec nevěděl, že náklad váží 6200 tun. Počítal s pouhými 2/3 skutečné hmotnosti. A podle toho volil další kroky. Osud toho vlaku byl předem spečetěn. Potíže Franka Hollanda začaly už před cestou. I kdyby byly všechny lokomotivy v pořádku, sjezd z hor by se neobešel bez komplikací. Za dané situace nebylo v jeho moci vlak ubrzdit. Havárie v San Bernardinu tak byla od začátku nevyhnutelná. K vykolejení soupravy 7551 však nemuselo dojít. A jak zjistili vyšetřovatelé, zabránit se dalo i následné explozi. Ta připravila o život 2 obyvatele San Bernardina a zničila 12 domů.
týmy vyšetřovatelů spáleniště důkladně prohledali. Potrubí bylo uloženo 2 metry pod zemí. Krátce po havárii vlaku její zaměstnanci Kalnevu prověřovali. Neobjevili sebemenší poškození. Zdálo se, že dálkovod přežil nehodu bez úhony. Po obnovení provozu se neprojevil pokles tlaku ani známky jiných potíží. Společnost Kalnev tedy zvýšila průtok paliva. Kontrolní měření potvrzovala, že všechno bylo v normě. Protože nehoda vlaku výbuch dálkovodu přímo nespůsobila, soustředili se vyšetřovatelé na potrubí. Požár zuřil několik hodin, ale prasklá trubka žár vydržela. Potrubí se roztrhlo podélně. Okraje trubky byly roztřepené. V nejširším místě měřila trhlina 10 cm a byla přes půl metru dlouhá. Experti NTSB hledali na trubce stopy, které by osvětlily příčiny havárie. Blízko místa, kde potrubí prasklo, objevili rýhy a několik hlubších promáčklin. Kdyby se vyšetřovatelům podařilo určit, co je způsobilo, zjistili by i příčinu výbuchu. V promáčklých místech jsme nalezli zbytky kalené oceli. Potrubí tudíž musel poškodit nějaký stroj s ocelovými zuby. Tomuto popisu odpovídalo několik čelních nakladačů, které nabírali rozsypaný minerální prášek. Konkrétní stroj se ale určit nepodařilo. Skupina z NTSB tedy dospěla k závěru, že k poškození dálkovodu došlo buď během odklízení trosek vagonů, anebo v době, kdy se odhrnovaly a odvážely tuny sypkého nákladu. Za pohromami, které postihly kalifornské San Bernardino, stály 2 lidské chyby. Vyšetřovací komise ve své závěrečné zprávě zprostila Franka Hollanda viny s odůvodněním, že jednal v dobré víře a za daných okolností přiměřeně. Strojvedoucí zůstal u dráhy, ale přes pohoří San Gabriel už nejezdí. Psychicky bych to neunesl. Nedokázal bych se ubránit vzpomínkám. Pokaždé, kdybych těmi místy projížděl, prožil bych si to peklo zase znovu. Společnost Kalnev, provozující dálkovod, byla obviněna z nedbalosti při revizi svého zařízení. Všechny spory byly vyřešeny mimo soudně. Společnost Kalnev uznala, že inspekce měla proběhnout mnohem důkladněji. Spokojili se s vizuální kontrolou a obnovili dodávky, aniž by měli jistotu, že potrubí nebylo během odklizovacích prací nějak poškozeno. Thomas Blair, který nesprávně vyplnil doklady k vlaku, nebyl obviněn. Po nehodě ale došlo u Southern Pacific ke změně předpisů. Každý vůz bez udané hmotnosti nákladu byl od té doby považován za plně naložený. Společnost se s poškozenými dohodla na mimosoudním vyrovnání a dnes již neexistuje. Vlaky kolem San Bernardina jezdí dál. Mnohé z postižených rodin se ale odstěhovaly.
Ta trať je pořád v provozu, ale my jsme se toho hrozného zážitku nezbavili do dneška. Pořád na to myslíme a žít bychom už tady nemohli. Domy už v blízkosti kolejí nestojí. Jediné, co tady zbylo, je zjizvený pruh země. Nestojí tu ani žádný památník, který by ony tragické květnové dny roku 1989 připomínal. České znění připravili Valerie Zavadská, Jiří Plachý, Svatopluk Šuler, Jan Wagner, Vladimír Kudla, Jaroslav Kaňkovský, Daniela Bartáková, Otakar Šprta, Tomáš Vaňousek, Jan Slabý, Josef Kušnír, Zuzana Trimlová, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Milan Pér. Česká televize 2008. Dokument s pádným názvem Vstanou noví úředníci dnes večer na Dvojce prozkoumá situaci u nás ve 20 hodin. Chelsea FC Juventus Turín. Studio fotbal ve 20:25. Carla Del Ponte v dokumentu Karlin seznam ve 23:45. Volební program je jedna věc a úřady druhá. Evropský fotbal a žena, jejíž kuráž lze jen obdivovat. Dnes večer na Dvojce. Pojďme spolu putovat krajem bizarních skal, melancholických vrchovišť, lesních zákoutí. Půjdeme se na ně podívat, radši sám. Pojďte. Večer na téma Můj kraj Jizersko-Horsko. V neděli ve 20 hodin na Dvojce. Jarmile Kratochvílové, legendě československého sportu, patří nejdéle trvající světový rekord v historii atletiky. Určitě jsem nebyla talentovaná, nepocházím ani z atletické rodiny. Svojí pílí a prostě houževnatostí jsem se dostala tam, kam jsem se dostala. Při klasickém tréninku jsem musela naposilovat víc jak 20 tun. V měsíci jsem naběhala tak mezi 300 až 350 kilometry. Někdy se mi taky chtělo brečet, že to nevydržím, ale na druhou stranu i já sama jsem to chtěla. Prostě, když chcete být nejlepší na světě, tak to je ta největší motivace. Kosmodisk používám jednak jako prevenci, jednak po něm sáhnu kdykoliv, když si řeknu, aha, něco není úplně s mými zády v pořádku. Nosím ho ráda při mý trenérský práci, pak samozřejmě na běžkách a nejvíc asi, když jedu v autě. Kosmodisk bych doporučila všem, nejen sportovcům, ale i normální běžné populaci. Pro mě je důležitý a podstatný to, že tady budu mít stopky a na sobě budu mít Kosmodisk. Kosmodisk Classic je vyroben ze zdravotně nezávadného materiálu a nemá žádné vedlejší účinky. Sada se skládá ze dvou pásů, delšího na páteř a kratšího na kříž a klouby. Nebudete-li spokojeni, můžete Kosmodisk do 30 dnů vrátit. Vyzkoušejte ho, vaše záda vám budou vděčná. Zavolejte na číslo uvedené na obrazovce nebo navštivte www.kosmodisk.cz. Sportovci pozor, nyní nabízíme Kosmodisk Aktiv, který zádům zajistí maximální pohodlí a potřebnou oporu v oblasti bederní páteře. Byl vyvinut ve spolupráci s lékaři a profesionálními sportovci. Kosmodisk Aktiv uspokojí i ty nejnáročnější uživatele. Pošlete své hlasy do ankety TT Tvářím České televize. V kategorii Osobnost publicistiky hlasujte pro Václava Moravce nebo Michailu Jílkovou. Více informací o hlasování na www.tt.cz. Pryč se zbytečnými pokusy o zhubnutí a vytvarování vašich břišních svalů. King Jim dokonale zafixuje vaše tělo ve správné poloze a zabraňuje namáhání zad a krku na nesprávných místech. Díky tomu můžete cvičit tolik, kolik zvládnete a ne jen kolik vám dovolí vaše otlačené kosti.
Pomocí King Gymu tak můžete spalovat tuky, posilovat srdce a aktivovat svůj metabolismus. Je určený jak pro začátečníky, tak i pro pokročilé a díky regulaci zátěže na něm může cvičit skutečně každý. Umožňuje rozsah pohybu až 200 stupňů a navíc je skládací a vejde se tak téměř kamkoliv. Už se nemůžete vymlouvat na bolavá záda. Nyní přicházíme s novinkou. King Gym plus Rotopet 2 v 1. Teda, dámy a pánové, neznám nic, co vám břišní svaly procvičí líp než tenhle King Gym. Volejte 380 405 380. Rozsáhlé pralesy, bohaté lovnou zvěří, sahaly kdysi od dnešního Rakovníka až téměř ku Praze. Protékala jimi řeka Mže, dnešní Berounka. Původní název jí dali již ve 2. století první historicky známí obyvatelé Čech, kelčtí bojové. Sem, do lesů táhnoucích se ke Zbečnu, umístil náš první kronikář Kosmas bájná sídla Čechů, hrad Krokův a Libušin i sídla jejich sester. Nedaleko ústí Rokytky do Berounky, nejprve jako opevněné stanoviště pro lovecké výpravy, byl vybudován také hrad Křivoklát. I o něm podává první zprávu z roku 1110 právě Kosmas. Hrad se postupně změnil v dobře střeženou pevnost a posléze v důležitý královský hrad, významem řazený hned za později vybudovaný Karlštejn. Na architektonické podobě rozsáhlého komplexu se v průběhu času podíleli králové z rodu Přemyslovců, ve 13. století Václav I. a Přemysl Otakar II. A z Lucemburků Václav IV. Ve století 14. Mimořádný význam přisuzoval Křivoklátu Jagellonec Vladislav II., jenž mu rozsáhlými úpravami v 15. a 16. století vtiskl jeho dnešní podobu. Do dolního hradu se dodnes vchází prochoditou, neboli manskou věží. Předhradí, v němž byly hospodářské budovy, purkrabství, hejtmanství a domy manů, povinných vladaři službou a ostrahou hradu, se proměnilo nejvíce. Mnohé se nedochovalo. Na severovýchodním cípu dokládá mohutnost opevnění věž Huderka z doby panování Václava IV. Proměny hradu můžeme dobře sledovat na modelech. Toto je dispozice z doby Přemyslovské. Zde hrad Václava IV., syna císaře Karla IV. A tak to vypadal po náročné pozdně gotické přestavbě uskutečené Vladislavem II. Až do požáru v roce 1634. Královský palác Horní hrad se zachoval v celi